Česká televize spustila nový kanál pro seniory ČT3. Ti ho ode dneška mohou sledovat každý den od 9 hodin zhruba do půl šesté odpoledne. Program funguje jako alternativa běžného vysílání pro starší lidi, kteří jsou v současné situaci nejohroženější skupinou. Nabízí pravidelné spravodajské bloky, oblíbené seriály a nebo nový lifestyleový magazín. To vysílací schéma se vlastně schaláda z archivního fondu České televize, takže budeme vysílat zábavné pořady, budeme vysílat některé dramatické věci, seriály, a to ty úplně nejstarší, i ty úplně nejznámější. K tomu přidáme vzdělávání ve smyslu například cyklu o poklad Anešky České, a mezi tím by měly vlastně fungovat informační bloky, které se budou vyloženě zabývat tématy, které, která zajímají seniory. Ty informační bloky budou každé ráno v 9, potom ve 3 hodiny odpoledne a v 5 hodin odpoledne, přičemž v poledne předpokládáme, že by na tomto kanále stejně tak jako na jedničce nebo na 24. objevili zprávy.